Funguje to? Mě to nahrává. Tobě? Jo, mě už taky. Jo. Tak, krásný večer na dnešním webináři, který se jmenuje nádherným způsobem, pokračujeme sérii na slovíčko, tentokrát na slovíčko extra s českými a slovenskými facilitátory tělesných procesů, faceliftů a s jednou a ještě s někým, kdo není ani facilitátor, ale je to publikace Vytvoř svůj život a její autorka Ivana Faber. A dnešní večer bude povídání a čtení z této publikace a představí se vám jednotliví BARS facilitátoři, kteří šli do tohoto projektu. A budeme vlastně celý ten večer se budeme bavit o té knize a o tom, co těm BAR facilitátorům, co se jim na té knížce líbilo a jak se vlastně dostali k excesu a něco málo nám povědí o sobě. A ještě než začneme, tak bych poprosil na úvod, jestli nám Ivana něco řekne o tomto projektu, nebo co bych chtěla k tomu dodat. Já budu velice stručná, protože mě zajímá samozřejmě, co budou mluvit všichni. A chtěla bych vlastně všem, kdo se přidali, hrozně moc poděkovat, protože pro některé z vás, pro spoustu z vás je to vlastně poprvé, co jste online na takovém projektu, kdy chcete vlastně mluvit před ostatními. Takže já jsem z toho nadšená, že vlastně je ta možnost. A nebyl to úplně můj vymysl, se přiznám. Tady tahle knížka si hrozně vymýšlí. Ona si vymyslela, že chce být publikovaná, ona si vymyslela v kolika nákladech a kdy. A teď si vymyslela, že by vlastně chtěla přispět tímhle způsobem, takže já budu dneska večer poslouchat a budu vlastně poslouchat, co by vytvořila ta publikace zase a tentokrát už úplně v podstatě beze mě. A děkuji Honzovi, který vlastně to vzal na sebe a nějakým způsobem nás tím večerem provede. A všem ostatním, Honza vás vlastně všechny představí a já jsem hrozně zvědavá, co se dozvím. To my jsme taky zvědaví, co se dozvíme. A já bych překročil už k tomu, o čem ten dnešní večer je, takže bych poprosil, představím vám první BAR facilitátorku a poprosil bych ji o pár informací o tom, jak se dostala k BARSům, co jí motivovalo stát se BARS facilitátorkou a co jí zajímalo nebo zaujalo na té publikaci a představí nám jednu kapitolu z této publikace. Takže první, kdo se ujme pomysleného slova, první vystartuje, je Jitka Koželuhová, která působí na Plzeňsku. A teď bych ti, Jitko, poprosil, jestli nám můžeš něco říct o tom, jak se dostala k BARSům a tak dál. Děkuji. Dobrý večer všem. Tak já jsem se k BARSům dostala od kamarádky, která tady tu metodu studovala, naučila se jí, začala jí taky i facilitovat. A když jsem viděla její nadšení pro tady tu metodu, tak mi to samozřejmě zaujalo. Byla jsem moc zvědavá, co to vlastně za metodu je. A protože už předtím jsem pracovala jako terapeut, tak jsem říkala, jo, tady do toho jdu, to chci vidět. A tady s tou metodou já vlastně pracuji od roku 2017, kdy jsem byla teda na svém prvním kurzu. A tady ta metoda mi opravdu nadchla. A protože tady tou metodou jsem byla naprosto nadšená, tak jsem se zúčastnila i dalších kurzů, a to v roce 2018, kdy jsem byla na kurzu Energetický Facelift Foundation a absolvovala jsem i některé kurzy tělesných procesů. A ke konci roku, loňského roku 2019, jsem došla k tomu, že teda už mám dostatek zkušeností z Access BARS a rozhodla jsem se tuto metodu i vlastně s těma zkušenostma, které mám předávat dál. A na této metodě se mi líbí vlastně, s jakou lehkostí mění životy k lepšímu.
Bár si vlastně přinesly změny nejen mě v životě, ale i těm lidem, kterým jsem vlastně sezení mohla poskytnout. A bylo to například holky, které nemohly mít miminka, nemohly otěhotnět, tak teď už mají miminka doma a máme 6 bársových miminek, což je úžasný. Spoustu lidem se vylepšily vztahy, zdraví, psychika, ale samozřejmě, že tu změnu vnímám i u sebe. A to, co mi dřív třeba vadilo, tak mi teď nevadí. To, co mě štvalo, tak mě nechává v klidu. Jsem vyrovnanější, dívám se na věci jinak, nehodnotím, přijímám věci takové, jaké jsou, protože vlastně není nic špatně, není nic dobře, je to jen úhel pohledu. A to, co je pro někoho špatně, tak zase pro někoho jiného je dobře. Zkrátka to je a to je všechno. A to je ohromně osvobozující, aspoň teda pro mě. A je to vlastně jako, když řeknete někomu, hele, podívej se z okna a řekni mi, co tam vidíš. A ten někdo řekne, já vidím střechy. A se říká, fajn, super, ale já vidím stromy. A přestože jsme odpověděli každý jinak, tak vlastně obojí je správně. Je to jenom to, z jakého úhlu pohledu to člověk vidí. A vlastně mi přestalo vadit i to, nebo jsem se začala koukat jinak na to, takový to, co by tomu řekli ostatní, hlavně neudělat chybu, nevyčnívat z davu, být poslušná, zavděčit se. No, takže zkrátka, akce z Bars mi přineslo být zase sama sebou, mít se ráda taková, jaká jsem, dovolit si dělat volby takový, který já chci. A jsem vděčná, že mohu používat nástroje Access Bars a měnit vlastně tak život podle svých přání. A pro dnešní večer jsem si vybrala z knihy Ivany Fáber Vytvoř svůj život kapitolu Otázky. Tak a si dovolím vám jít. Jeden ze základnějších prostředků Accessu? Ano. Otázky. Pamatuji si, že když jsem poprvé slyšela o některých nástrojích Access Consciousness, bylo to pro mě jako návrat domů. U otázek mi velmi rychle došlo, že mohou změnit naši celou skutečnost ve zlomku vteřiny. Co je tady možné? Jak se to zlepší? Co je na tom správně? Co je správně na mě? Ptáme se a díky tomu se objevují nové možnosti. Tímto způsobem umožňujeme vesmíru vědět, jakým způsobem nám může začít přispívat. Všimli jste si někdy, že jakmile si o něčem vytvoříte závěr, nic jiného se nemůže objevit? Rychle jsem zjistila, že když se zeptám, věci se začnou měnit a objevovat jako zázrakem. A čím více tento jednoduchý prostředek používám, tím více kouzel je možných. Byli byste ochotni nechat vesmír přispět vám způsobem, který přesahuje vaší představivost? Tak, tady tu kapitolku jsem si vybrala, protože to je vlastně, protože i metoda Access Bars vznikla otázkou. A otázka je úžasná v tom, že nám právě otevírá ty možnosti, otevírá nám ty volby, pokud jsme teda ochotní být otevření a přijmout to, co přijde, a může nám to změnit život. A důležité je nedělat závěry, protože vlastně my, když uděláme si nějaký závěr, tak si tím uzavíráme ty dvířka těch všech možností, které by mohly přijít. A já osobně používám otázky každý den a to v podstatě na všechno, na co si vzpomenu. A začínám hned ráno, už když stávám, když jdu do práce, tak se ptám například, jakým přínosem pro mě může být dnešní den. Jakým přínosem já mohu být pro dnešní den, co krásného dnes zažiju, jaký krásný den dnes mohu mít, vesmíre, co krásného mi dnes přineseš a spoustu podobných otázek, co vlastně člověka napadne. A co mi hodně pomáhá, je otázka, kterou používám v situacích, jako třeba když si přiskřípnu prst, když se mi rozsype mouka na podlahu, když se praštím hlavou od dvířka,
nebo když jsem měla jít na webinář a přestal mít internet, tak se zeptám. A jak to může být ještě lepší? A místo toho, abych začala nadávat, tak se vlastně jakoby otevře prostor a já zůstávám v klidu. A pak ještě další takovou otázku, kterou dost často používám, a to, když mám třeba nějakou nepříjemnou myšlenku, nebo když mi řekne někdo něco nepříjemného, tak se ptám, čí to je, komu to patří. A vlastně v tu chvíli to jakoby odejde, už se mě to nedotýká, nezaobírám se tím a je v tom lehkost. A otázky používám, i když jsem před nějakým rozhodnutím, jaké řešení tady pro mě je? Jaké řešení by bylo pro mě i ostatní největším přínosem? Co jiného je tady možné? A řešení přijdou. Ale pak je důležité si vybrat, udělat volbu. A když se nemůžu rozhodnout, tak se zase zeptám svého těla, a v čem má moje tělo lehkost, tak to je vlastně ta správná odpověď a naše tělo nám vždycky dá tu odpověď. A jak tady to může fungovat, tak to si dovolím vám povědět na svém krátkém příběhu se s tím pejskem, který se mi teď stal. Měla jsem pejska, kterému bylo 15 let, je to na pejska krásný věk. Už byl nemocný, špatně chodil a já jsem vlastně byla vděčná za tu pandemii, která teď je, protože jsem mohla pracovat z domova a mohla jsem s ním být. A teď přišel den, kdy už jsem měla nastoupit do práce a já jsem věděla, že ho nemůžu nechat doma samotného, tak jsem se jenom zeptala, jaké řešení by bylo pro mého pejska a mne největším přínosem. A v neděli, předtím, než jsem měla nastoupit v pondělí do práce, tak přišla informace, že vlastně zůstáváme ještě dál doma na práci z domova až do vlastně do konce toho nouzového stavu, což bylo ještě dalších 14 dní. A pak se začal blížit den, kdy se blížil ten den, konec nouzového stavu. A já jsem měla opět začít chodit do práce a tak jsem se zase zeptala, jaké řešení by zde bylo největším přínosem pro mne a mého pejska. A ač jsem doufala, že třeba ještě budu moct zůstat doma, tak ta odpověď přišla úplně jiná. Přijela na návštěvu kamarádka, která u mě nebyla snad 2 nebo 3 roky. A když pejska uviděla, tak mi řekla, ten pejsek je bez života, trápí se. A jestli ho máš ráda, tak mu pomůžeš nechat ho odejít. A stejné odpovědi mi začaly chodit i z různých stran. Já jsem samozřejmě v hlavě měla zmatek, ne protože jsem nechtěla tady to řešení slyšet, i když je pravda, že za ty poslední dny se ho zdravotní stav hodně zhoršil, že v něm nebyla radost, padal, nemohl chodit. Vím, že měl bolesti, ale já jsem si to fakt nechtěla připouštět. A tak jsem opět položila otázku. Vesmíre, můžeš mi ukázat nějaké znamení, zda to mám opravdu udělat? No a v tu noc se můj pejsek pokadil, ale takovým způsobem, že pokadil půl bytu a já jsem v 2:30 ráno začala drbat koberce. A pak mi ráno vypadl ještě z ruky hrneček, kterým jsem nadávala granulky a prasknul. V hlavě se mi to furt přemítalo, měla jsem tam zmatek, nevěděla jsem co, nechtěla jsem si to připustit. A tak jsem se zeptala svého srdce a tam bylo jasné ano. Já to nebudu dál zdržovat, zkrátím to. Zkrátka jsem zavolala veterináře, jestli by mohl k nám přijet. On byl teda tak ochotný, laskavý, že opravdu přijel. A když pejska viděl, tak říkal, že jsem udělala opravdu dobře, že jsem ho zavolala a že kdybych ho nechala trápit, takže by to vlastně bylo sobecké. Tak i takové řešení můžou přijít a pak je právě důležitá ta volba. Je samozřejmě, že mi můj pejsek chybí, ale jsem s ním smířená a vím, že pro něj
to bylo to nejlepší, co jsem mohla udělat. A pro sebe asi teda taky. Tak. A otázky můžeme použít na cokoliv. Otázek vlastně není nikdy dost. Ptát se můžeme kdykoliv, na cokoliv. A pak už jenom stačí být otevřený teda tomu, co přijde. A otázky na různé oblasti života najdete i v každé kapitole knihy Vytvoř svůj život, což je pro mě opravdu obrovskou inspirací. A v každé kapitole je velká pravda, velké uvědomění a v podstatě návod, jak být sám sebou a zkvalitnit si svůj život. Děkuju, tak to bylo nádherné a je vidět, že opravdu otázky používáš a co je všechno jiného možné. A já bych teď předal slovo dalšímu účastníkovi dnešního čtení nebo povídání a to je Tereska Čoredová, která je z Prahy a teď bych ji taky rád trochu poprosil o představení se, jak se dostala k barsům, co pro ně znamenají barsy a potom, jestli byla nám řekla, jakou kapitolu si vybrala. Tak, zdravím všechny. Děkuju, že tady můžu dnes být a je to moje poprvé, co takhle mluvím živě, takže snad to zvládnu. A k barsům jsem se dostala na jednu stranu náhodou a na druhou stranu jsem o ně žádala asi možná skoro celý život. A bylo to díky mojí mamče. A neměla jsem úplně žádný záměr být facilitátor, nebo nikdy by mě nenapadlo, že bych se tím třeba mohla živit. Ba naopak, když mi to mamče řekla, tak jsem jí řekla, že se asi zbláznila. A to, proč tady dneska jsem, je docela vtipný, protože můj první kontakt s Access Consciousness v tištění podobě bylo díky knize Vytvoř svůj život, kterou jsem dostala jako dárek a kterou jsem si strašně s radostí a lehkostí přečetla a je to super knížka i pro ty, co třeba nemají tolik úplně o Access Consciousness ještě nějaký podrobnější informace, protože to tam je tak hezky podaný a tak hezky se to čte, takže to bylo to první a potom tak ze zvědavosti jsem zašla na svůj první kurz. Tohle to bylo před rokem, si myslím tak nějak, s tou knížkou plus minus a potom jsem šla na svůj první kurz Access Bars, který byl v červenci. No a potom postupně přicházeli nějaký lidé, kteří chtěli vyzkoušet tuto techniku a začalo se to pěkně všechno tak vytvářet. A teďko vlastně byla karanténa, já už měla 3 bars kurzy za sebou, tak jsem si řekla, co dalšího je tady možné a najednou jsem bars facilitátor, takže jsem z toho sama ještě tak trošku v šoku a uvidíme, co se bude teďko dál vytvářet. Takže moc děkuju za to, že tady můžu dneska být díky této knížce i. A jaká je ta kapitola? A kapitolu jsem si vybrala, která se jmenuje Posílit. Takže trošku přečtu. A... Tak to se posílit. Těšíme. Poprý životě čtu takhle, jo? Takže když tak, kdybych četla něco, tak mě zaražte. Posílit. Někde jsem nedávno četla tento výrok. Lidé nepotřebují být zachráněni nebo spaseni. Lidé potřebují znát svou vlastní sílu a vědět, jak se k ní dostat. Tohle je něco, co jsem si už dávno uvědomovala. Nikdy jsem nebyla schopna prodávat pravdu a jakákoliv modalita založená na tom, jak je to správně a co je špatně, mě dříve nebo později a většinou velice rychle vyplivla. Moto Excesu posílit lidi, aby věděli, že vědí, bylo to, co mě nadchlo od samého začátku. A je to hlavně díky Access Consciousness, že se cítím více sama sebou, než kdykoliv dříve a jsem vděčná, že se o tyto prostředky můžu dělit dále. Tak a tuto kapitolu jsem si vybrala, za prvé mi to mluví úplně z duše,
kdyby nebylo Access Consciousness, tak bych asi nikdy v životě nemluvila online a ani netvořila takhle s lidmi to, co vytvářím teď, i když je to teprve začátek. A posílit tohleto slovo mi není tak úplně neznámé, protože u nás v rodině posilovat se bylo vždycky přirozený. A vždycky jsme to dělali, posilovali jsme se navzájem a bylo to strašně fajn, takže vždycky, když někdo se necítil dobře, tak jenom zvednul telefon a zavolali jsme se a posílili jsme se. Takže to znám, jaké to je být posilován a jaké to je posilovat, ale posilovali jsme se na základě toho, co jsme znali z této reality. A i když jsme se zajímali o různé jiné věci a modality a energie, tak když jsme poznali Access Consciousness, tak to posilování nabralo úplně jiný otáčky, protože to jsme ani nevěděli, že něco takového je možné posilovat se tady tím způsobem. A tím, že jsem vždycky posilovala i lidi okolo sebe, ale jenom ty blízký v rodině a takhle, tak by mě nikdy jsem si nedovolila vlastně mít tu sílu posílit někoho, koho třeba ani moc neznám, nebo jako někoho cizího. Na to jsem nebyla dostatečně posilněná já sama, na to tato realita byla na mě moc drsná. A díky Accessu teďko se strašně moc těším na to, jak budu posilovat i ty lidi, kteří třeba úplně nejsou z mojí rodiny, protože je to něco úžasného, máme to v sobě všichni, to někoho posílit, ale díky tomu, že nejdřív jsem byla sama posílena, tak teďko můžu posilovat třeba dál ty, kteří si to vyberou, moc se na to těším. Tak, já si všechno moc děkuju. Ivance za tu krásnou knížku a za to, že tady vlastně dneska můžu být s váma. Tak děkuju. My taky děkujeme a za to byla krásná kapitola a pojedeme pomyslně dál ve štafetě a štafetu přebírá Lucka Ondvejková, která je z Hradce Králové. Tak bych tě taky, Luci, poprosil, jak ty ses dostala k Accessu, co bar si, co máš za lubem a jakou kapitolu jsi vybrala. Tak já přeju krásný večer, děkuji za předání slova. A jak já jsem se dostala k Accessu, tak vypadá to jako velká náhoda, ale já na náhody dávno nevěřím. Seběhlo se to v roce 2018. Já jsem do té doby jsem pár let žila v Německu a když jsem se vrátila zpátky do České republiky, tak jsem se tak rozhlížela, co je tady, kde možné. No a narazila jsem na nějaký access bars, nebo jak to tam psali. Tak jsem si to pročetla, vzala jsem to na vědomí a pustila jsem to z hlavy. No a o pár měsíců, opravdu asi o dva měsíce později, jsem se bavila se svojí velmi dobrou kamarádkou, se kterou si rozumíme, v takovýchhle těch jiných věcech. A ona říkala, hele, já jdu tady na nějaký kurz. A teď mě to popsala a říkám, jo, to asi vím, co je. No nějak jsme to dál neprovírali. A ona mě za dva dny volala, říká, hele, to bylo super, tam musíš jít, to se ti bude líbit. No tak já jsem si našla nějaký nejbližší kurz, který mě tak nějak oslovil. A to bylo vlastně na konci léta, mi o tom řekla, já jsem v říjnu, jsem byla na kurzu. No a pak už to jelo. Potom už to jelo, potom začala jezdit vlastně do Čech hodně Ivana s těmi kurzy tělesných procesů facelift. Najednou byl leden, já jsem byla na foundation, v únoru jsem byla na třídenním kurzu o tělech. Takže začátek byl pro mě takový velmi rychlej. Takže takhle já jsem přišla k barsům. Takže rychlý. A to stát se bars facilitátorem nebo facilitátorem tělesných procesů a faceliftu? To šlo tak nějak jedno s druhým. Já jsem samozřejmě začala po rodině šířit takový, hele, mám tady nějakou takovou novou masáž, abych všem nevysvětlovala, co jsou ty barsy a co je to ta práce s energií. No a tak jsem si to různě na všech vyzkoušela. A tam díky tomu, že jsem k tomu měla asi takový přístup, jako že je to masáž, jak jsem to spoustě lidí tak podávala, tak to brali i ty, kterým bych, jako kdybych hnedka řekla, podívej, tady ti trošku jako spustím energii. Tak to by asi úplně neprošlo. No a tak nějak vlastně, jak jsem postupovala těma kurzama,
tak jsem najednou zjistila, že můžu být facelift facilitátor a facilitátor tělesných procesů. Takže na tady to všechno vás zvu do Hradce Králové, ať už na kurz nebo na sezení. A co se týče dalších možností, tak určitě i energie SI, anebo taky symfonie možností. Já jsem opravdu za ten rok a kousek jsem toho stihla, no, skoro plný program. A co mám za lubem dál, tak já jsem, kromě toho, že jsem teda stihla se docela dost věnovat Accessu, tak jsem hrdou maminkou půlročního syna. Takže mě velmi oslovuje teďka vlastně téma v Accessu vědomí rodiče, vědomé děti. A já tím, že jsem se dostala do skupiny maminek, těch normálních maminek, tak najednou zjišťuju, co mají všichni jako za problémy. A já si občas říkám, děvčata, co já si s váma mám povídat, když já ty problémy nemám. Já to chápu, ono to není vždycky jako vina úplně těch maminek, protože v téhle realitě to na vás všichni sypou. Měla bys to dělat takhle, těhotenství tohleto, tamhleto a co kdyby se něco. No je toho docela hodně. Takže já, když jsem potom si uvědomila a uznala jsem, že já spoustu mám tady té lehkosti i díky, nebo hlavně díky tomu Accessu a tomu, že zůstávám v otázce, když se na to zrovna vzpomenu, a že se snažím být zajímavým úhlem pohledu, tak určitě to vytváří hodně pro mě jako pro maminku. Vidím to i na svým synovi, že je v klidu, je prostě v pohodě a tak nějak to drama zatím se nám vyhýbá. Takže určitě pokud vás někoho zajímá, oslovuje tohle téma, tak vás zvu na nadcházející kurzy, které budou v češtině v České republice. Určitě informace najdete na stránkách Accessu. A vlastně ono tady to téma, ty vědomí rodiče, vědomé děti, to není pouze pro rodiče nebo pro děti. Protože když si to tak vezmete, tak jsme všichni těmi dětmi někdy byli. A všichni jsme od těch našich rodičů převzali různé úhly pohledu. Takže kolikrát věřím tomu, že se vám to taky stalo, když jste si říkali, hlavně nebudu jako moje matka, můj otec. A najednou potom se slyšíte, jak mluvíte a říkáte si, tyjo, teď jako jsem to byla já, nebo to byli moji rodiče. Takže já, když se mi dostala do ruky knížka Ivany Vytvoř svůj život, tak jsem samozřejmě, první kapitola, která mě zaujala, byla kapitola dítě nebo děti. A byla to pro mě velká inspirace nebo i posílení v tom, že jsem viděla, že to vlastně jde jinak. A tím, že u Ivany vidím, že to opravdu funguje, tak je to pro mě takový úžasný posílení nebo podpora v tom, že to prostě jde. A protože bych se o tu kapitolu ráda podělila, tak vám ji i přečtu. Takže kapitola děti. Způsob, jakým vychovávám své děti, je o hodně jiný, než jaký jsem byla vychovávána sama a co vidím kolem sebe. A musím říci, že se to vyplácí. Obě jsou v klidu a dělají mi radost. Ač obě diametrálně odlišné, obě mohou být sami sebou a nemusí nikdy zapomenout na to, že jsou v pořádku přesně tak, jak jsou. Když máme v životě alespoň jednu osobu, která nás bere takové, jací jsme, bez soudu a touhy nás měnit k obrazu svému, je to úžasný dar. Dětem to dává vědomí, že sami vědí. A co se jim bude v životě hodit více než to, že se mohou spolehnout sami na sebe? Jaké by to bylo, kdyby více z nás bylo posíleno v našem vědomí od raného dětství? A je tady ještě citát od Gary Douglase. Je důležité uznat, co děti vědí a co vnímají, i když jsou velmi malé. Jsou to nekonečné bytosti, i když mají malá těla. Tak, tolik ke kapitole děti. A já bych byla ráda, kdybychom měli všichni i pro ty děti nebo pro naši rodinu více dovolení byli, poskytovali jim vlastně v tomto směru ten prostor, aby všichni mohli být sami sebou. Abychom využívali vlastně ty základní nástroje accessové, ať už je to ta otázka, o kterých mluvila Jitka,
nebo ten zajímavý úhel pohledu, protože když budeme aplikovat aspoň tohle, tak nám opravdu ty drama a trauma všechny, který si jinak způsobujeme, tak nějak zmizejí. A taky bych vás ráda pozvala k tomu, abychom ty děti brali jako součást našeho života, místo toho, abychom se obětovali a všechno dělali jenom pro ně, protože tím vytvoříme lehkost nejenom sami pro sebe, což je velmi důležitý, ale i ty děti budou mít takovou pěknou motivaci, když se podívají na rodiče, kteří jsou spokojení a žijou šťastný, naplněný život. A tím to vlastně se budeme je inspirovat k tomu, aby si vybírali víc a vybírali si to taky. Tak to je krásné. Ano, ano. Jen do toho. Děkuji, to bylo fakt úžasné a krásné. Ještě něco, co bys chtěla dodat? Tak, volte si stále víc. Ano, ano. Děkuji. Tak jo. Děkuji a předáváme slovo dál. Další je Kateřina Kouhánková, která je z Rožnova pod Radhoštěm. A myslím, že téma děti je někde společný, ale poprosil bych tě taky se představit, odkud jsi, nebo už jsem řekl, a jak se dostala k Barsům a tak dále. A jakou kapitolu jsi pro nás připravila. Takže já vás všechny zdravím. A opravdu i to, jak jsem se dostala k Barsům, bylo napůl přes děti, protože jsem slyšela jednou Katku Venzarovou, jak mluvila o tom, jak to používá se s tím nejstarším synem. A viděla jsem v těch dětech určité podobnosti, takže jsem si říkala, že by to mohlo být super, jako to využívat i v rodině. A zároveň už jsem nějakou dobu působila jako dula. A i v této oblasti se to ke mně nějak jakoby dostalo, že to je fajn před tím porodem, protože ty ženský mají hodně jakoby strachy a že to může být zajímavá podpora pro ně. Tak jsem si říkala, že by bylo zajímavé to jakoby propojit, bylo by to super i v oblasti té práce i doma. A bez nějakého velkého přemýšlení jsem prostě šla na Barsku, protože jsem o tom nic nevěděla. A šla jsem tam teda s tím nejstarším synem a krásně jsme si to užili. A co mě na tom tehdy fascinovalo, že já jsem tam potkala vlastně dvě nebo tři ženy, které tam byly po třetí a vlastně se staly Bars facilitátorkami. A tam byl úplně výrazný rozdíl mezi náma, který tam byli poprvé a mezi nima, prostě oni měli úplně jinou energii. A já jsem si v tu chvíli uvědomila, jak je to jakoby silné asi. A vůbec mě v tu chvíli teda by nenapadlo, že bych jako někdy taky jako byla Bars facilitátorka, ale každopádně mě to zaujalo a pamatuju si to do dneška. A já jsem měla ten start takový pomalý, ale potom nějak se tady konečně začaly nějak aktivně dělat výměny a to se jako nastartovalo, jak se začaly ty energie prostě hýbat. A vlastně někdy od podzimu 2019 jsme začali tady s Markétou Mikudovou dělat bar kurzy v Rožnově. A používám to právě teda tak většinou pro ty ženy těhotné a mám s tím jako výborné zkušenosti, že jim to opravdu uleví, ať už je to před porodem a nebo po porodu, protože toho mají vždycky plnou hlavu a potom zase můžou spát, takže si to jako strašně pochvalují. A používám to i s těma dětma, takže teď ještě obzvlášť, jak jsme byli v té karanténě, tak nějak asi cítili tu nervozitu ve vzduchu a předtím si neříkali vůbec o Barsi a teď to celkem jako jednou týdně si řeknou, že by chtěli pustit Bars. Takže je to tak, se to začalo i teď tak zajímavě hýbat. A já jsem si vybrala z té knihy kapitolu Vděčnost, kterou teda teďko přečtu. Takže vděčno. Nedávno mi padla do oka tato věta. Starej se o své tělo, jako by patřilo někomu, koho miluješ. Krásný výrok. A jak pravdivý. Kolik z nás je přímo skvělých v tom, jak své tělo trestáme, kritizujeme a soudíme. A kolik z nás se pravidelně pozastaví nad tím, jak úžasné, obětavé a krásné naše tělo je? Naše těla nám vždycky budou více než ochotně ukazovat to, co si o nich myslíme.
co kdyby nejjednodušší a zároveň nejpříjemnější způsob, jak vytvořit šťastné tělo, byl v tom být za ně vděčný, dávat mu to najevo a věnovat mu péči a náklonost, kterou si zaslouží. Tak a mě tato kapitola je blízká. Zároveň se teda objevuje teď ta vděčnost i v mém životě, ale i v té mojí práci. Já vlastně o té vděčnosti mluvím i s ženami před porodem. Protože vděčnost je něco, co krásně dokáže rozehnat strach, který ty ženy mají. A strach před porodem nebo při porodu je právě velice časté téma. A když tu vděčnost procítíme, dokážeme to opravdu se do toho ponořit, tak celý se do toho jakoby zabalíme, tak zjistíme, že ten strach tam prostě není, že prostě této energie vůbec nemá šanci. A nehledě teda na to, jak víme, že to je teda distrakční implantát a není skutečný, tak vlastně i to se nás ochrání, ne ten strach, ale to vědomí, které máme. A u toho porodu obzvlášť je důležité, aby si byla žena vědoma vlastně toho, co se děje kolem ní a v ní a co se děje s miminkem. Takže ta práce s tím strachem je v tomto taková jako šikovná, že to tak pěkně tou vděčností se dá rozehnat. A ono vlastně ženy mají v tomto i výhodu svým způsobem, ty, které mají děti. Protože když se s nimi bavíme o té vděčnosti za své tělo, tak prostě většina z nich jako automaticky řekne, že jsou vděčné tomu svému tělu za to, že vlastně dokázali donosit to dítě, dokázali ho vyživit a pak třeba nakojit, porodit a i nakojit, nebo alespoň něco z toho, prostě, že se jim povedlo a že jsou za to vlastně tomu svému tělu vděčné a dokáží se vlastně do té vděčnosti tímto velice snadno dostat. Je to prostě snadno se to aktivuje. Je to pro ně tak silné, že to vlastně snadno aktivují a dokáží to prožít. A vlastně jim i říkám, že vlastně když si prožijí tu vděčnost, tak právě do té svojí bubliny, když s tou vděčností můžou natáhnout i něco, s tím nejsou spokojené. A ono se to pak začne samo se to začne hledat z cestičky, protože tam ten strach a všechno se to tak jako rozplyne. No a ta vděčnost dělá divy nejenom s tím strachem na té psychické úrovni, ale i na té fyzické, jak bylo psáno v té knize. A zase z té moje praxe, třeba po tom porodu, to může být krásně vidět, a já jsem byla u porodu s ženou, jejíž miminko při porodu se přidusilo a muselo být na jipce a ona měla velmi vážnější poranění vlastně až ke konečníku. A ona potom teda byla sama doma bez toho miminka, které bylo v nemocnici a aby se neutápila vlastně v tom stresu, tak sama prostě se začala pečovat o to svoje tělo. Byla mu strašně vděčná, i mu jako dopřávala tu péči, tu různě si masírovala břicho, pečovala o tu jizvu. Ale i právě s tou vděčností a prostě tak krásně se jako o něj postarala. A vlastně díky tomu ta jizva, toho jení to tělo bylo úplně na jiné úrovni, že když pak šla za 2 týdny na kontrolu, tak to bylo, kdyby šla na kontrolu po měsíci. Takže opravdu ta vděčnost a ta péče o to své tělo dělá divy a to teda opravdu se věnovala jenom sama sobě. Takže tohleto téma je mi takové blízké a i se objevuje teď v mém životě, že si nějak konečně jsem schopná být vděčná za různé věci a člověku se tak úplně vrací radost ze života, protože že to je takové všechno potom prozářené, takže já jsem ráda, že toto téma jsem si mohla vybrat. A to je asi všechno ode mě. Mm-hmm. Takže děkuji za krásný příběh a za to, co je všechno možné s prostředky Accessu a s nástroji Accessu. A je to úžasné, jak to teď na tomhle večer hezky vidíme, jak to jde hluboko do našich životů, úplně se to posouvá úplně dále a dává to jiný rozměr. Děkuji a teď se z Rožnova přesuneme na Slovensko, do Liptovského Mikuláše, kde je barstva sritovatorka Lenka Hrasová a taky bych tě poprosil o pár slov k tomu, jak se dostala k barsům, jak se stala s barstva sritovatorem a jaká kapitola tě oslovila z té publikace, z té knihy. Tak ja vás všetkých pozdravujem, prajem vám krásny, dobrý večer.
Ja mám až zimomriavky, keď počúvam tie príbehy a proste každý ten jeden príbeh má za sebou tú hĺbku a naozaj tú skúsenosť každého jedného, ktorá je nezamieniteľná. A teda vlastne ja som sa k Barsom dostala na služobnej ceste, že som vlastne cestou z náročnej služobky relaxovala na Facebooku a vyskočil tam na mňa naozaj príspevok nejaký o Access Bars a ako som to čítala, tak mi to úplne tak všetko zacvakávalo rýchlo a ja som vlastne povedala, že toto musím absolvovať, toto musím vedieť. A jednoducho za 2 týždne som zrazu, lebo to bol kurz v Prahe, a za 2 týždne zrazu bol kurz vo Svite, čo je kúsok od nás, takže ja som okamžite na ten kurz išla. A vôbec som netušila, že čo na tom kurze sa budem učiť a bolo to pre mňa ohromné prekvapenie, že som nečakala vlastne, že čo to bude, lebo stále som si hovorila, že tak jasné, nejaká masáž na hlavu to bude a tak. A úplne zrazu to bolo úplne čo iné, ale bolo to pre mňa obrovské wow, lebo to, čo som zažila vlastne na tom prvom kurze na vlastnom tele, tak neviem to asi ani popísať, lebo každý to musí zažiť jednoducho na tom svojom tele. To je, táto skúsenosť je neprenositeľná, by som povedala. No a to bol prvý kurz, to bol november v roku 2018 a to všetko okolo toho, čo bolo, tak to bolo pre mňa také neskutočné veľmi, hej, lebo mali sme nejakú výchovu a proste také nejaké tieto veci o nekonečnej bytosti, tak to bolo pre mňa také naozaj veľmi v tom momente, že príliš ako keby. Ale tak som sa trošku vzdialila od toho a nehala som to tak. A potom som v marci natrafila, že bude Access Facelift kurz v Liptovskom Mikuláši a zase si ma to jednoducho pritiahlo, že tam musíš byť. A to bolo ohromné obohatenie a cítila som to na vlastnom tele a oveľa podporujúcejšie pre mňa bolo to, že som vlastne mala priateľku v Mikuláši a mohli sme sa zrazu stretávať a mohli sme si robiť tie výmeny. Hej? No a do toho prišlo to, že som začala vlastne sledovať Ivanu na Facebooku a to bolo pre mňa úplne, tam to nabralo ohromné obrátky a začala som sledovať vlastne to, čo učí, ako vlastne poskytuje informácie, ktoré som inde nenašla v takom ucelenom vlastne bloku. No a do toho oznámila, že vydáva knižku. A viete, čo je perfektné na tej knižke? Že keď už som ju potom konečne držala v ruke, ona má akože úplne úžasný papier, taký je veľmi príjemná na omak. A úžasné bolo v nej to, že nemusíte ju čítať celú. Nemusíte ju vôbec čítať celú. Jednoducho, kde si to otvoríte ten deň, tak to je ako keby ten odkaz v ten deň, že aha, tak pozri sa na toto. No a teda ja, pre mňa, ktorá kapitola je taká, že stále na mňa vyskakuje a to je kapitola, že hra. A jednoducho ja som sa vraj nerada aj ako keby hrala, radovala a bola som, že zachmurené dieťa. A Ivana ma vlastne vďaka tomuto naučila, že počujem ju úplne, ako na každom seminári hovorí, hrajte si s tým. Hrajte si s tým a toto mi vždycky tak zarezonuje. A ja som sa naučila s nástrojmi Accessu hrať. A ja to sledujem na našich deťoch, ako vlastne im tá hra uľahčuje život, ale mne to furt nejak nešlo. A teraz vďaka tomuto obdobiu, kedy sme boli uzamknutí doma, tak som to musela meniť. Potrebovala som zmeniť mnoho vecí, aby jednoducho život pre mňa nebol akože brutálny, ťažký, ale aby som mala zo života hru, pretože minulý rok tým, že som bola tak vážna vo všetkom a úplne, že zodpovedne som vykonávala svoju prácu, tak som fakt prešla pracovným vyhorením a dalo mi to naozaj zabrať, aby som sa z toho dostala a pomohli mi naozaj Honza s Ivanou a
táto kniha bola pri tom. Takže ja vám prečítam krátky úryvok o hre. Takže po slovensky, aby ste mohli počuť ľubozvučnú slovenčinu aj pre tých, čo sú tu zo Slovenska. Takže hra. Keď robíte to, čo vás baví, nikdy nebudete musieť pracovať. Často tvorím celé dni, ale miesto, aby som sa cítila unavená a vyčerpaná, dáva mi to spústu energie. Robiť to, čo nás naozaj baví, je ten najkrásnejší dar, ktorý môžeme dať sebe, ľuďom okolo nás aj svetu. Čo je pre vás a vaše telo ľahké, prinesie radosť vám aj vášmu okoliu. Keď sa ma s nami pýtajú, čo robím, často odpovedám, že sa hrám. Aké by to bolo, keby celý náš život bol hrou? Mám až zimomriavky, proste keď to čítam. A no, smejem sa, pretože môj muž sa ma často pýta, vieš, ty sa len bavíš. Ty sa proste iba bavíš, ty sa len zabávaš. A proste, no, ja som si dovolila jednoducho po veľmi dlhom čase začať sa baviť a užívať si život proste v ľahkosti a radosti. No a kam to smerujem ďalej? Postupne vlastne, tuto mám pred sebou, v novembri 2019 som si u Ivany urobila tretí Bars Class a tým pádom som si zažiadala o licenciu Bars Facilitátora a mňa skutočne láka práca s deťmi a v podstate moje deti obidve robia barsy a dneska pred začiatkom som Luizu požiadala, spovedala som, že prosím vás, potrebujem bars, kto mi dá? A nikto sa nejak nechytal, tak dneska to bolo za 10 eur. Ale jednoducho Luisa mi barsy dala a moje telo naozaj to prijalo s veľkou radosťou a dokážu už aj deti prijímať. Tešia sa na to, ako budeme spoločne vytvárať kurzy a pre mňa vlastne vec posledných dní je to, že dokedy sa chceš skrývať a dokedy chceš tajiť ľuďom svoje talenty a to, čo dokážeš. A vlastne potom tam bežala tá otázka, že aké by to bolo, keby si to jednoducho nikomu nepovedala. A ja som tam vnímala veľký smútok proste, že by to bola veľká škoda preto, aby som to ja jednoducho neposúvala ďalej. Takže už mám naplánované ďalšie kurz, mám naplánovaný kurz na 13. júna, ďalší na 20. júna a v online svete sa trochu zabávam, takže mám skupinu, že Akces pre každého a tam v podstate sa môžeme stretávať a rozprávať sa o tých základných nástrojoch a aby sme sa v živote s nimi dokázali jednoducho hrať. Takže od mňa asi toľko. Děkuji. A teď si budeme hrát dál. A vykopáváme míč zpátky na Českou republiku, na českého území, a to přímo do Jablonce nad Nisou, kde je Olga Kopalová. A tak by taky Olinku poprosil o pár slov, jak se dostala k Accessu, co jim motivovalo stát se facilitátorem faceliftu, co má za lubem a jakou kapitolku si pro nás vybrala. Já děkuji za slovo. Je už jsem dobrý večer. A chtěla bych vás poprosit, kdo je tam s náma a aspoň trochu by si chtěl pustit kvůli mě kameru na malý moment, jestli by to tak mohl udělat. Protože tady po těch hlubokých tématech já nevím, jak bych navázala jinak, než že budu zlobit. A úplně vás poprosím někam jinam. Můžete mi prosím vás ukázat, jak se dneska máte? Super. Máte se dobře, špatně? To, mohlo by to být lepší? Jak se to zlepší? A můžu se zeptat, je tohle vysílání pro vás dneska ještě stále radostné? Děkuji všem, co pouštějí tu kameru. Úžasně se snažíte, fakt děkuju. To je totiž moje téma, já jsem si vybrala téma radost. A jelikož tady proběhla tak silná a hluboká témata, tak já vůbec nevím, jak bych se s tím poradila, abych to trošku nezměnila úplně nějakým jiným způsobem.
že mi dovolte pro všechny, kteří se zatvářili, tak jako, že to ještě není dneska úplně jako to prvý. Jestli bychom mohli použít jeden z nástrojů toho accessu našeho milovaného a na 1, 2, 3 všechno ošklivý a všechno, co nám neslouží, poslat k zemi. 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 Super, děkuji vám. A jak se máte teď? Děkuji vám za ty úsměvy, které mi teďka dáváte, protože jsem potřebovala na tu podporu, stejně jako ostatní děvčata, jelikož je to pro nás fakt poprvé, nebo pro mě teda včera drobně, tak po druhé. A děkujeme vám, že jste tady s náma a děkujeme i těm, kteří se přišli podívat, jak to vlastně dáme. Teď teda můžu navázat s tím, jak jsem se dostala k accessu, ale ještě vtipnější mi přijde, jak jsem se dostala do tohohle vysílání. Že já jsem se jenom zeptala, jestli se to opravdu týká jenom bás facilitátorů. A najednou mi přišel odkaz na Zoom, kde se to všechno domlouvalo. To si jak říkala, aha, co s tím, no tak dobře, já jsem bojovník, tak já to určitě vzdávat nebudu. Ale je to zase něco, co mě to nesmír poslal. Já nevím, jestli bych se dobrovolně přihlásila, ale vlastně jsem nedostala na vybranou. Takže tak jsem se dostala tady dneska k vám a ke knize Vytvoř svůj život od Ivanky. K barsům jako takovým nebo k accessu jsem se dostala podobně. Všechno tady víceméně už bylo řečeno, protože bylo to uchvacující, bylo to něco nového s energiemi. Já pracuji 30 let, ale ten access je pro mě něco úplně fenomenálního. Všechny nástroje, všechny procesy a způsoby jsou neopakovatelné a to, jak je to rychlý a dynamický, jak to těm mým klientům pomáhá opravdu při prvních sezeních, je prostě něco neskutečného. Já bych to asi dál nezdržovala, krom toho, že teda v roce 2018 jsem byla na svém prvním kurzu u Ivanky, která vůbec poprvé facilitovala v České republice a moje tělo mě tam opravdu dostrkávalo, protože ani jsem nenašla žádný video jenom v holandštině, kde tam něco čarovali. Říká, no co to je? A moje tělo stejně dělalo, jo, tam jedem. Takže jsme vyjeli, já i moje dcera, tehdy 12 letá, a od té doby to táhneme spolu. Kapitola, kterou jsem si vybrala, to je, asi víte, radost. Víte, že i radost je volba? Peníze vás budou věrně následovat, pokud jste ochotni se bavit tím, co vás opravdu baví. Peníze si k vám najdou cestu, pokud jste ochotni mít rádi peníze, místo, abyste je soudili. Peníze a radost jdou velmi dobře dohromady. Byli byste ochotni vybírat si stále více a více radosti ve svém životě? Byli? Jsem ráda, že jo. Já bych jenom chtěla říct, že vlastně je to jedna z otázek, který pokládám svým klientům. Na co ráno myslí, jestli si plánují ten svůj život tak, jako Ježíši Kriste, co mě zase dneska čeká. A nebo vesmíre, co krásného by dneska zařídíš. Co mi ukážeš, jaký možnosti tady dneska mám, aby jsme se to spolu fakt užili. A ty lidi na mě některý jako koukají, jestli to teda myslím vážně. A to, že to teda jako mají dělat. No ale kdyby na tom náhodou něco jako bylo. Takže to teda nějak jako zkusej. A jsem ráda za všechny, kteří to zkoušejí a kteří si tu radost do svého života zvou. A to je všecko. Děkuji vám. Nevím, Honzo, ještě ses mě na něco ptal, asi ne. Jsem zaludná. Ty jsi to všechno takto v radosti tak jako předala, rozprskla to na nás úplně. Já jsem to tam zase jako pustila. Samozřejmě můžu teda se zmínit ještě, že velice nedávno proběhl kurz pokračující po barsech, což se jmenuje Foundation. Já jsem ho absolvovala u Ivanky a je to zase jeden z kurzů, který mi mění život, protože Ivanka mi to nedává zadarmo, já jsem za to nesmírně vděčná. A ukazuje mi, kde mám ty kapacity, podobně jako říkala Lenka, že se přece už nemusím skovávat a nemusím jako dělat, že nic a být nenápadná jenom do chvíle, kdy to je nutně potřeba. Takže jsem si vybrala už facilitovat i svůj první kurz, který bude v Jablonci a který bude u nádherného potoka, u nádherných
dál a hrozně se na to těším. A víc tak už asi nic nechci říkat. Děkuju. Tak já taky děkuji. Děkuju všem, kdo jste nám pověděli o té knize. Když jsem to tak teď poslouchal, tak všude mi přišlo téma, nebo všude jsem vnímal, součástí té knihy byly naše těla. V každé kapitole jsme se věnovali našim tělům. A já když jsem si prohlížel tu kapitolu, nebo tu knihu, kterou kapitolu zmíním, nebo na kterou se podívám, tak mi přišla kapitola Díky tělo. A teď bych taky chtěl něco sám říct, ale než se dostanu k té kapitole z té knížky, tak bych rád řekl něco málo k jedné kapitole, která v knize není. A to je kapitola moje osobní, jak jsem se já s tou knihou poprvé setkal. Což by mě asi vůbec nikdy nenapadlo, že to bude možný. Jednoho dne jsem dostal otázku, jestli bych si nepřečetl, myslím, jednu kapitolu, ani nevím, která to byla, ale jednu kapitolu nebo jeden celek z té knížky. A když jsem to jako přečetl tu zprávu, tak si říkám, já, jo, to určitě. Ale ono to tak jako bylo. Takže jsem jel a jel a jel a jenom jsem čítal a to bylo všechno, co jsem pročítal, tak jsem úplně viděl. Ta energie byla hmatatelná, vnímatelná a rozšiřovala se. Prostě jsem to v tu chvíli žil, tu energii, a bylo tou energií z těch jednotlivých kapitol. A pak jsem dostal otázku, jestli si přečtu další. Tak to bylo, no jasný, jako co jinýho, nakousneš to, tak to chci všechno. Takže jsem zase četl další a to bylo všechno na jeden zátah. To prostě jinak ani nešlo. A to se mi běžně nestává, abych knížky dal na jeden zátah, ale tohle bylo tak úžasné, že jsem to musel dát na jeden zátah. A tak jsem jako přečet všechny kapitoly a pak jsem si říkal, tak fajn, teď už budu čekat, až tu knížku si koupím, protože to je prostě něco jiného, si to ohmatat, očuchat jako a to. Tak asi jak to všichni děláme, že to je ono, než to číst z počítače. No, tak jsem říkal, tak jo, tak fajn, tak budu čekat, než ta knížka bude. No, tak jsem si myslel, že jako počkám si, až opravdu si ji pak jako providím. A než jsem si ji providil, tak jsem zase měl tu možnost, že jsem si tu knížku ještě ošahal dřív, než vůbec přišla na trh, ještě když byla v plínkách, když se plánovala tisknout, což byla taky úplně neuvěřitelná pro mě událost, okamžik. Když jsem přijel vlastně do tiskárny, tam jsem čekal na ty první nájezdy, na ty barvy, jak to bude vypadat, jak to nebude vypadat. Teď jsem přišel do toho velkého prostoru a teď tam ty tiskařský stroje a nevím co všechno. A teď ten jako pan ukázal, no tak se na to podívejte. No a nebyla to takováhle knížka, ale byl to velký arch papíru, kde to měli rozvrstvený podle jejich potřeb. A to první bylo nesnad tak ani jako ty barvy, ale ošahat si to, ten papír. To prostě bylo úžasný, jako vidět ten celek, jak už mě to přitáhlo a jenom si ošahat tu strukturu a v tu chvíli jsem byl spokojený. Jako barvy seděly, to bylo úžasný, takže ještě za horkýho volání, nebo ještě jsem to žavil po telefonu Ivani, jak to vypadá, že to je dobrý, že se to může spustit. A pak, když už byly vlastně ty první nájezdy, tam jsme si to odsouhlasili, že to takhle může být, tak jsem ještě počkal, než opravdu to spustili, ten jeden tisk celý várky. No a pak už se to tisklo, tak jsem si vzal domů ty návrhy, nebo ten první výtisk, ten první nájezd, a ještě jsem to měl dlouhou dobu takhle položený před stolem, takže jsem jako dlouhou dobu viděl tuhle obálku ze předu i ze zadu a potom nějaký kapitoly. A tak jsem se tak vždycky na to ráno jako díval, říkám si, jo, to je ono, to by mi fakt nenapadlo, že to půjde takhle jako blesku rychle, že budu po celou dobu s tou knížkou. A pak ještě vlastně další třešnička na dortu, až byly ty knížky vytištěný, tak se vlastně velká část dostala ke mně domů, kde byly a kde jsou zabalený. A
vždycky, když jsem ještě prošel, tak jsem čuchal, ta knížka mě vždycky přilákala, abych se tam podíval. Takže jsem to vždycky odkryl, přerovnal jsem některý, který chtěli být na vrchu. Takže nic, takže svým způsobem ta svázanost s tou knížkou je pro mě úplně jako úžasná. Na jednu stránku to nevymyslíš, co je všechno možný. Ale potom opravdu to finální, jako když jsem tu knížku opravdu dostal od Ivany z ruky do ruky s podpisem, tak to teprve bylo jako něco. To jsem si pak jako doma sednul nebo lehnul do postele a konečně otevřel a čet. A až taky ještě jsem dodal na celý zátah celý ten večer. Takže to je můj zážitek s knížkou, která kapitola teda není. Kapitola není v knížce, ale pro mě to je kapitola. Dosti velká a silná. A teď bych s dovolením se podíval na tu kapitolu Díky tělo. Tak, a to vám taky přečtu. Takže snad to bude slyšitelný. Díky tělo. Mé tělo má od doby, kdy pravidelně dostávám excess bars a další tělesné procesy excess consciousness a používám další excess prostředky svůj vlastní hlas. Ochotně mě naviguje touto realitou a ukazuje mi způsoby, jak přijímat ještě víc lehkosti, radosti, pohodlí a dokonce i bohatství. To je, jak těla ráda fungují. Vědí přesně, jak vytvořit více, jak pro ně, tak pro nás a dávají nám to najevo. Pro mě byla znalost toho, jak těla komunikují, úplně nová. Když jsem tady byla s tělem bez těla, jako bych si ani nebyla vědoma toho, že mám tělo, které bylo rádo, přínosem a oporou. Na svých kurzech ráda toto téma otvírám. Vděčnost, která se rozleje po místnosti v momentě, kdy se naladíme na naše fyzická těla a zahrneme je do našich životů, je hmatatelná. Naše těla o nás neustále pečují a nikdy nás nesoudí, přestože to se o nás daleka říci nedá. Co by dnes bylo přínosem pro mé tělo? Tělo, co se mnou pokoušíš komunikovat? Díky tělo. A pro mě tato kapitola shrnuje to, co mi dal Access a Access Barf. Opravdu to, že beru tělo, že tady je, že opravdu je součástí mého života, že mě může a naviguje kudy kam, ví, co je přínosný jak pro něj, tak pro mě. A jedna nejvíc neuvěřitelnější věc je, že je to každé tělo je tu pro nás, každé tělo je pro nás přínosem, my můžeme být pro něj přínosem a to nejvíc nejúžasnější je to, že ta těla si jsou přínosem sama pro sebe navzájem. Což když my vlastně podíváme se do tohoto, tak vlastně i dnešní večer je přínosem nejen energetickým o tom, že mluvíme o různých tématech, o tom, jak se nám změnil život, ale hlavně o tom, co jsme všechno si dovolili našim tělům dát, tím, že jsme si vybrali jak už jakýkoliv prostředek excesu nebo to, co prostě pro nás funguje. A rád bych, jestli byste se mohli na chvilku teď spojit se svým tělem, uvědomit si ho, že ho tu máte, poděkovat za tu cestu, kterou vás dovedlo k excesu, k této knížce, ke všemu, k celé té energii, kterou pro vás vytvořilo, k té změně, která je možná, a to uvolnit se v této realitě a být opravdu spojení, propojení s naším tělem, a vnímat tam to společenství, které s tím tělem je možné, když si ho dovolíme. A co vám tělo, a nejenom vaše tělo, ale těla ostatních, kteří jsou přítomní, sdělují a dávají najevo tím, že jste si vybrali být tady v této energii, která, jak jsem to tak navnímal, měnila opravdu i mnoho teď v nás samých a otevřela nám opravdu obzory, které bychom si ani nemuseli myslet, že by mohlo vědět, že bychom mohli mít a mohli nám otevřít. A co kdybychom všechno mohli vnímat tak lehce, jako jsme vnímali ty jednotlivé kapitoly nebo jednotlivé informace a to sdělení těch jednotlivých barf facilitátorů, ale i ta vaše vlastní, která máte spojená už s Bars, Accessem, nebo s tou knihou, která je pro každého z nás otevírající,
a jaké by to bylo si tohle uvědomovat každý den a zvát tu energii, která byla dneska na tom webináři, ale i energii samotných těl do svého života. A teď bych vás teraz poprosil, jestli byste se mohli propojit s tím tělem, uvědomit si ho, že tu tělo máte, že tu je s vámi. Pozdravit ho. A projevit mu tu vděčnost, o které jsme se dneska přesvědčili na jedním příběhem. A i příběhem každého z nás. A mohli tuto energii vděčnosti rozšířit do celého našeho systému a do celého prostoru kolem nás, nakazit celý svět touto energií, všechny kolem sebe a i všechna další dobrodružství, která můžeme tady zažít, prožít. A jakým přínosem může být excess pro nás, pro všechny, ať už o excessu vědí nebo nevědí, a jakou pozvánkou my můžeme být pro ty všechny, kteří na excess čekají. A co když už nemusíte čekat na to, kdy bude ta nejpříhodnější doba, ale co když už ta doba je právě teď a vy můžete otevřít tu energii excesu a toho, co je možné pro všechny a uvědomit si, že vy s tím přínosem, kterým jste a můžete vytvářet nejen svůj vlastní život, ale spolutvořit i život ostatních, který, o čem je i pro mě exces a který zve k tomu vytvářet úplně něco jiného, vytvářet víc. A každá kapitola té publikace té knihy nás vede k tomu pokladat si otázky a nacházet si to, co opravdu vytvoří náš život. A tvoří každý den našeho života. A ještě bych všem rád poděkoval, kdo jste zúčastnili, jak facilitátovi, vy všichni, kdo jste tady přítomní. A než ještě se opustíme, tak bych ještě věnoval, nebo rád bych poprosil Ivanu o pár slov, nebo jestli má něco, co by s náma chtěla sdílet ze toho večera, nebo co jí přišlo během toho našeho povídání. Já jsem se nepřipravila nic. Ale vyrazili jste mi dech. Na tomhle webináři nebyl ani jeden začátečník. Vy jste mě všichni mystifikovali předem tím, jak jste psali, že jste nervózní. Ale ani jeden z těch příběhů nebyl příběh začátečníka, ale všechno to byly příběhy úžasných facilitátorů a bytostí, které opravdu mají co předat a nepřeháním. Opravdu všechny pro mě byly úžasné na to je poslouchat a poslouchala jsem se zatajeným dechem a co se mně nestává často je, aby mě něco dojalo a já jsem si musela podat Kleenex, protože a začalo to záhy a opravdu, když vidím a já spoustu z vás znám dlouho a některé vlastně úplně od začátku a když vidím, co je možné za tak krátkou dobu změnit, vytvořit, pohnout se a začít facilitovat, tak mě to tentokrát opravdu dojalo. A moc vám děkuju za tu ochotu do toho jít a sdílet to s ostatními, protože je úžasné, že to všichni v sobě máme nějakým způsobem, že to všichni jsme, ale dokud to neřekneme a nenecháme ostatní, aby to slyšeli, tak tomu sami nevěříme. A to, co jste vlastně sdíleli dneska večer, to už vám nikdo nevezme. A to si můžete pustit kdykoliv znova a kdykoliv to pro vás bude důkazem toho, že opravdu
umíte a že opravdu jste. A moje obrovské poděkování za to, protože pro mě, co by pro facilitátorku, je tady tohle asi největší dar, který si dokážu představit, když vidím, jak se hýbou ti, které znám třeba od prvního bar tréninku, nebo spoustu z vás z Foundation, anebo některé třeba jen z Facebooku. Ale když vidím tu obrovskou změnu a když vidím tu inspiraci, kterou teď jste ve světě vy, tak moje obrovská vděčnost tady za to. Honzo, já nevím, jestli chceš na závěr ještě něco říct, já vůbec nevím, jak jsme na tom s časem, protože já jsem na tom... No, jak jsme mluvili o ty vděčnosti, tak mi začaly ty slzy z očí, takže... takže... a nejenom tvoje. Takže jo, takže já bych taky rád si ještě jednou poděkoval za tuto úžasnou tvorbu, spolutvorbu, úžasný prostor, který jsme vytvořili nejenom pro sebe, ale pro všechny široko daleko. A co kdybychom si tuhle energii mohli vybírat stále víc a víc. A jmenovitě ještě bych rád jednou poděkoval Jitce Kožiluhový, Teresce Čeledový, Olze Kopalový, Lence Halasový, Lucce Ondřejkový, Kateřině Kulhánkový a také publikace Vytvor svůj život, díky který jsme se dneska tady mohli všichni sejít, znovu si oživit a rozpomenout na to, co v té knížce je a co bychom mohli nacházet poklad každý den ve svém životě. Takže vám všem děkuji, že jste tu byli přítomní, všichni, co jste se na nás přišli podívat nebo připojili, přihlásili a... Já ještě poděkuju tobě. Já poděkuju Honzovi Dolníčkovi, ty jsi vůbec neřekl, odkud jsi a kde facilituješ. Honza je momentálně ve Vysokém Mýtě. A chtěla jsem říct jednu poslední věc. Zítra dopoledne, během dopoledne nahrajeme tohle video do skupiny Na slovíčko. Takže pokud někoho z vás nadchlo a chcete jej sdílet, chcete, aby ti, na které jste se dneska večer dívali, byli vidět, tak od zítřka je najdete ve skupině Na slovíčko a z té skupiny se dá sdílet volně, kde kamkoliv budete chtít. Moc vám všem děkuju. Byli jste úžasní. Já moc děkuji za to, že jsem tu mohla být a tobě, Ivanko, že jsi nám to umožnila. Děkujeme, já. Děkujem. Taky díky. Díky všem. A dobrou noc. Díky. Děkuju. Díky všem a krásný večer. Pa, pa, naschle. Mějte se krásně, ahoj.